Ahoj, já vás vítám u druhého dílu DJI Osmo Action 4, testu vlastně ukázek z téhleté kamery. Jako obvykle nám vyšlo ideální počasí, je úplně zatažený a taková jako šero, což je super, já už jsem to říkal minule, protože u té trojky nám to vyšlo podobně, to teda ještě navíc pršelo, ale na tyhle ty kamery úplně ideální, protože když je pěkně a spousta světla, no tak točí dobře úplně všechno. A tady aspoň trošku vidíte ty horší podmínky. Video je nebarvený, tak jak je přímo z kamery, žádnou úpravu tam nedělám. Je to 4K všechno v 60. A zvuk je taky přímo z kamery. Samozřejmě pokud byste s ní chtěli vlogovat nebo dělat typicky tyhle ty záběry, tak si můžete připojit externí mikrofon, nicméně ten by nám v testu kamery toho zase tak moc neřekl. Takže v tuhle chvíli máme teda 4K na 60 a máme zapnutý ten horizontal balance. Takhle vypadá nastavení bez stabilizace a šířka na ultrawide, to znamená úplně to nejširší, co je možné. Samozřejmě nějaké využití to mít bude, ale když se takhle podíváte na tu deformaci, tak je opravdu velká. Opět jsme bez stabilizace, tohle už není ultra široký, ale jenom široký. Zase vám tady ukážu, že ta deformace není tak moc. Podle popisku ten ultra široký by měl být nebo odpovídat záběru na ohnisko 9 mm, tady tenhle ten široký 10. Takhle vypadá při vypnuté stabilizaci ten normální záběr. Podle popisku by to měla být 14 ohnisko, takže vidíte, že ta deformace už je minimální, než by nebyla vůbec, ale oproti tomu wide a ultrawide nebo 9 a 10 je ten rozdíl opravdu poměrně velký. Takhle vypadá ten první stupeň stabilizace, označený jako Rocksteady. To je rozdíl oproti Osmo Action 3. V podstatě máme tady Rocksteady Plus. Jo. To plusko je tam navíc, k tomu si něco řekneme za chvíli. Každopádně tohleto je varianta toho nejméně širokého, to znamená toho normál záběru. Zase podle popisku se nám posouvají ohniska na 15, 14 a 12. 15, 12 a 11. Tohle to je ta 11, ten úplně nejširší. Stabilizace Rocksteady Plus. Ten rozdíl je tam patrný v kropu, což znamená, že je viditelný, že tahle ta plusková stabilizace bude mít větší ten prostor na ten pohyb. A má v podstatě na první pohled stejný ten krop jako horizontal balance, když to přepínáte, tak je tam vidět skok mezi Rocksteady a Rocksteady Plus, ale už tam není vidět mezi tím horizontal balancem. Každopádně podle popisku by všechny tyhle ty ohniska na ten standard wide a ultrawide měly být 17. Nicméně je tam trošku rozdíl v té korekci těch hran, takže jako malinký rozdíl tam je, ale už to není tak velký rozdíl jako u toho nestabilizovaného záběru nebo i u toho Rocksteady, i když tam je ten rozdíl potom už taky menší. Tohle jenom pro představu ten ultrawide u Rocksteady Plus, nebudu to už dávat jakoby úplně každý ten krok, ale tady jsme teda na nejširším při Rocksteady Plus, vidíte, že ten rozdíl není zas tak velký. No a zpátky, horizontal balance. U horizontal balancu si tu šířku nemůžete určit. Jo, je tady pouze jedna. Je tady samozřejmě v tom základu jakoby největší krop, ale jak jsem říkal, oproti tomu Rocksteady Plus, tam úplně viditelný rozdíl nevidím. A já vám každopádně tak jako předtím zase udělám takové video, abyste viděli, že když kameru takhle natáčím, tak se neděje v podstatě vůbec nic. Samozřejmě tohleto využití má opět zase svoje místa, kde se hodit bude, ale i třeba kde se hodit nebude. Tady tahleta hodně velká stabilizace vám může paradoxně uškodit třeba v tom, že ten záběr, který jako je akční, tak v podstatě potom vypadá úplně klidně a skoro jako akční nevypadá.